Ahoj, tak jsme ve Smokovci a chystáme se na Ladový štít. A tak trošičku tréninkově a běžecky, takže to bude parádní. A dáme si měřený úsek na kterého chatu. Cesta na sedělko, parádní, zabralo nám to 2 hodiny čistého času a teď si to stoupáme na malý ladový štít, počasí úplně luxusní, pofukuje větřík a je krásně, teplo, co více si přát? Guide you.
Hladový štít za náma. Zase dělka už se běhnu to. A teď stoupáme na prečné sedlo. Tvoří se tady kolony na řetězech. A snad to nějak půjde. A dobrý trénink. Teplo. Takže těžké podmínky. A dobrý. Like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Říkám, ten seběh je nejlepší meditace. Člověk nemyslí na nic jiného, než na to, kam dávat nohy, a musí se maximálně soustředit. To je na tomto krásné při tom seběhu. To je na tomto krásné. Mladá krev tomu dává. To je neuvěřitelné. Mám problém to uvyset. Podle mě byl v prdělí Kilian Jornet. A nebo to možná dělá to pivo. Těžko říct. Ale lauf. Jenku, moment to skoro za sebou, už nám chybí jenom seběh do Smokovce. Kousíček, pohodička. Už je tady. Adame, tak co, řekni. Pocity. Tyhle úplně mega dobré jak cip. Mega dobré jak cip. Nám to. To bylo štěkat.